Nemůžete tady sedět a čekat, než vám chlap řekne ahoj, baby, pojď se mnou na rane. Pojď se mnou na rane. Já jsem takový typ, který rád brouzdí po tom YouTube, proklikává se těma videama, ale někdy se stává, že se proklikám až do takových hlubin YouTube, které jako nemá obdoby. Dámy a pánové, opět jsem narazil na velmi kvalitní kanál, který je už nějakou dobu neaktivní, je to trošku starší kanál, ale ta holčena ty videa všechny nechala veřejný. Já jen jako zírám, že někdo něco takového někdy natočil. Kanál se jmenuje Sára Facková, jo, takhle se jmenuje ten kanál. Táčí tam různé přepálené videa, na všechny se nebudem dívat, ale dámy a pánové, je tu její jedno ultra jako přepálený video a jmenuje se to Chlapí tečka jen pro holky. Tři vykřičníky. Je to jenom pro holky, jo, já bych na to neměl vůbec se koukat, kurně. Ale dámy a pánové, ta holčena je fakt jako přepálená, fakt jako... Je to takový krásný malovaný content, který jste určitě ještě neviděli, jo, jako je to nad Ondrou Vlčkem, jako co se týče kvality contentu. Dneska se samozřejmě na tohle video podíváme, už to tady nebudu nějak zdržovat, určitě tady hoď palec nahoru, hoď ho tam, určitě zahoď tady ten like pod tohle video. Pokud mě neodebíráš, hoď tam ten odběr se zvonečkem a budu jen rád, když mi zazvoníš na kanál samozřejmě, jo, takže cinkej, cinkej, cinkej. Video je z roku 2016, takže nějaký 3 roky už to má, jo, to video. Už nenatáčí, takže v klídečku, jo, už nenatáčí, ale to video nechala veřejný. A myslím si, že jste tohle video ještě nikdy v životě neviděli. Pojďme na to, jo, mám tady když tak anti-cringe brýle, kdyby náhodou se něco stalo. Ahoj, voníte se zbytečně. Já teda jo. Ale nepomáhá to. Tak dámy a pánové, už asi si dokážete představit, jak tohle video bude pokračovat a už si asi tušíte v hlavě, že to bude jako opravdu cringeárna. Holčena prostě si položila mobil, prostě normálně šup, položila si mobil, opřela si ho, jo. Co tvojí tam jde vidět hlava, to je prostě fakt jako youtuberka na jako fakt 10 z 10 obraz, ještě k tomu vertikálně, jo, hlava někde dole, jo, půlka obrazu strop, jo, ona tam taková malá, jo, úplně, chápu to, taky jsem točil fakt jako totální srance, když jsem byl mladší, někdy možná, jestli chcete video, jo, o tom, co jsem točil dřív a jako záběry už sice nemám z toho, ale tyjo, točil jsem takovýho jednoho doktora, byl jsem takový doktor jeden a to ještě bylo před, ještě patem a matem a úplně před samotným mým začátkem, takže jsem taky točil totální, jako srance přiznávám, fakt jako totální, ale byl jsem natolik jako rozumnej, že jsem ty videa smazal, nebo jsem je dal soukromí, aby se dál nešířili. Ale tady holčená je, má všechny veřejný, jako divím se, že někdo tohle je schopen natočit. Teda samozřejmě ne, snažím se navonit, zkrášlit, vlasy načesat, mini řebínkem rozčesat, ale nepomůže. Ty vole, normálně, má hotový básník, hází tam rýmeček za rýmečkem. Je... Česá se, voní se a ono to nepomáhá, že to je problém, Sáro, to je problém, že když se tak o sebe snažíš a nic nepomáhá. Já nemám slov. Chlapi hledí jinam. Téma nemůžete jít na krásu, s téma potřebujou srdce pro vás. Normálně odpálen jsem byl, normálně odpálen, jak normálně katapultem, že chlapi nekouká jako po vás, jako po vzhledu, ale musí mít srdce. Ale nějaké jí to krásu, já mám samé zkušenosti. Holka zkušená, ta normálně, když si nevíš rady jak na holku, napiš téhle Sáře Fackové, nebo jak se jmenuje, jo, tady. A ta vám poradí normálně jak na kluky, jo, takže když jste holky v nesnázích, tak tady, jo, tady máte poradnu. To vy se musíte změnit, abyste ty chlapy přitáhli, já se voním. Všude, co se dá, ale jak vidíte,
Nepomáhá to. Až pak jsem našla správnou taktiku. Tak jaká je taktika, dámy a pánové? Tohle je taková reality show, jo, jak zbalit kluka, no. Ona má takovou vykytávku, takový rady ptáka, loskutáka, akorát tady jsou rady, ne ptáka, ale sáry, fackové, jak to tady vidím. Konečně mám chlapa. Nemůžete válet se doma na válendách. Musíte do toho dát vše. Tak si chvilku koukněte do prázdné místnosti a uvědomte si to. Ty vole, tak tohle já nevím, kam jsem se zase dostal. Proč testuju tady ten YouTube, ty hlubiny toho. Vole, tak to je fakt přepálený, Sáro, ty jsi zkušená na kluky normálně. Hej, já nemám slov tady z toho videa. Už jste si to uvědomili? Já teda jo, nemůžete tady sedět a čekat, než vám chlap řekne ahoj baby, pojď se mnou na rane. Pojď se mnou na rane, hej baby, pojď se mnou na rane. Já už jen čekám, jak Ondra Vlček natočí video, napsal jsem šílené holce, která umí balit kluky. Ondro, máš tady content. Musíte ho pozvat a nečekat jako chcíplé slépky. Já mám svoje zkušenosti, poslechněte sami sebe, mámu, tátu, zeptejte se, jaké byly jejich dětství, když mají pravou lásku. Snažte se dneska dívat jinak na svět, než je teď. Musíte se umět spínat, bojovat o něj hned. Tak to byla báseň úplně nádherná. Já jsem úplně zobšokovaná, jak jsem vám nemusela předvádět. Takže 7351300. Zavolejte, nebo hledejte na Facebooku. Jsem Sára Facková. Na mé příští videa se těšte. Počkej, ona si jako vážně vytvořila jako takhle kanál, kde říkala i svoje telefonní číslo, nebo co to bylo, nevím, jaký číslo tam říkala. Pak tam aj jako Facebook nějak zmiňovala to, jako ona si vážně vytvořila nějakou pro holky nějakou skupinu, kde jim radila jak na kluky. Jako vím, že už teďka si je trošku jako starší, že už jako tři roky možná už je rozumnější. Ale tohle je fakt přepálený kanál, lidi. Tohle ono si řekne YouTube, kde každodenně je miliarda minut vytvořených, jo, ve videích, kde prostě jsou několik tisíce, statisíce videí každý den se na ten YouTube vytvoří. Někdy fakt je šance, že přes ty všechny populární videa se dostanete až do takovéto hlubiny YouTube, jako je tohle. Sáro, musíš si uvědomit. Pokud si někdy točila tyhle videa a už je netočíš a stydíš se za ně, tak si dej soukromí, ale očividně se za ně nestydíš a máš jich tady docela dost, jo. Máš jich tady docela přepáleně dost. Tak výhra. Výhra měkké i. Holky, pro mámu je tam měkké i. Je to přepálený kanál, který nemá obdoby. Určitě už ta holka je úplně jiná, než tady byla před 3 rokama. Tímto videem a touto reakcí chci, abyste si uvědomili, co na ten YouTube dáváte. Opravdu opatrně, lidi se k tomu můžou dostat, reakční kanály se k tomu můžou dostat. Pokud máte nějaký starší videa, kde jste točili nějaký kraviny a nechcete jakoby dál tady to video šířit a chcete to mít jen vzpomínku, dejte si je soukromé, než nějaký jako já reakční kanál na to narazí a pak já se tady nechci té holčeně posmívat nějakým způsobem. Jsem se nad tím rád zastavil a uvědomil si vlastně, že můžeš před pár lety natočit nějaký video fakt jako totálně cringe. Lidi se ti za to můžou smát třeba potom později, proto je lepší to video hodit soukromí, ať se k tomu nikdo nedostane, když už teda nechceš jako nějak být spojovaný s tím videem. Já se taky přiznám, točil jsem kraviny fakt jako brutální, jako cringeárny. Poté jsem si uvědomil ještě ten rok nebo rok po tým, co jsem to točil a takový věci, takže jsem to hned smazal, celý ten kanál jsem smazal, i ty videa a i na tomhle kanále, co jsou nějaký starý videa, tak některý jsou soukromé a nechtěl jsem, aby
se nějak dál šířily, proto jsem je dal soukromé. Ale pokud dámy a pánové, byste chtěli nějakou reakci na mé staré videa, nebo nějaký fakt jako cringe-árny, co jsem jako točil dřív určitě, taky to tady hoď. Úplně to tady zalajkuj, ano? Ještě jednou vám to říkám. Dávejte si pozor, co na ten internet uploadujete, nahráváte, fotíte se a tak dále a tak dále. Opravdu opatrně, co na ten internet dáváte. Lidi, já se s váma loučím, mějte se, uživejte zbytek prázdnin, dokud to jen jde. Čau, zdravím tě. Pa.